A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Pet Simulatoru a... To není Pet Simulator. To co to je, vole? Magra, jo, Magra Simulator. A já jsem Maki a vítám vás dneska zase u Magnet Simulatoru, akorát jsem tady farmařila chvilku a aby jsme měli milion a půl, aby jsme se dostali dál a to jsem zrovna získala. Jdem se tam podívat. Dneska máme za cíl, já jsem chtěla říct v cílu. Bože, máme za cíl pořídit si slepice, psali jste mi o tom, že můžu mít 4 slepice, a koukala jsem na to, pořídíme si je. A samozřejmě farmařit a dostat se dál. Chtěla bych si dneska pořídit i lepšího peta. Chtěla. A to taky udělám. A to jo, jsme se ani nepopsala, jak to vypadá, že? Červená, zajímavý. Škoda, že tady nejsou ty coiny. Modro-červený vypadal, nebo červeno-černý, by bylo hustý, no. Červený strom jen tak, že ho nepotkáte, a červený vodopád taky ne, nevím, jestli to má značit jako červenou vodu jako krev, anebo jako lávu, nevím. Dalo by se o tom diskutovat. Máme 270, jo, trošku se mi tady trošku jako zabagla ta slapice, nevím, prostě furt mě to takhle dává strašně debilně. Tak jo, za stovku, tak to si přijdíme. Tohle ne... Bože... máme tam slepici! Tak ještě vezmeme jednu. Super. Druhou slepici. Další slepici. Já už máme 4! Jo, tyhle ty se jako upgrade ještě zvlášť. To je hustý, no. Tak to si trošku vylepšíme. To už vypadá líp. No. Nic moc, řekněme si. Aha, už nemám. Tak ještě tuhle tu trošku. Tak jo, musíme farmařit na slepice. Vezmeme si... Je, nedá se to jako, že bychom to jako brali všechno jako dohromady? Takhle je to strašně pomalý. No. Jdem farmařit. Je, to jsem nechtěla. Jdem farmařit. Blbý tlačítko jsem zmáčkla. Jdem farmařit. Ježiš, já dneska fakt mluvím hrozně. Včera jsem se furt přeříkávala, dneska se furt přeříkávám. Ježiš, já už nesmím mluvit. Jinak v komentářích, jo, souhlasili jste tam se mnou, že koala je medvěd, já jsem ráda, prostě medvěd. A jinak jste mi tam nějak moc nic nepsali, něco, jenom ohledně těch slepic, že bych mohla, jo, pak někdo, jestli nechci pety, píšu to vždycky, když mě tady někdo potkáte, že si to chci, jakoby, chci si je pořídit sama. Tak, jinak by mě to fakt nebavilo. A pak, že někdo mi to napsal, Market, až budeš mít tak dobrý pety jako já, tak ti to už nebude bavit. Což je dost možný, ale s tím jako nic neudělám. Zkusíme si za 700 pade koupit. Na to máme, že jo? A koupíme si zase lepší magnet. Teda zkusíme si na ní našetřit takhle. Firefox, tak už máme druhýho, tak si aspoň hned vezmeme místo... Aha. Počkat, tenhle má 20, 10, 24, no tak tohle dáme, pardon, jdeš pryč, si tohle, tak toho ještě nemáme, já myslím, že už jo, no nevadí, jdeme dál. Jinak jste mi tam nic nepsali, myslím, takže jsem ráda, že jo, že mě aspoň neponaučujete, teda ohledně krom té koaly, a no, to bude asi všechno, no. Tady toho je málo, jdeme sem teďka. Nevím, asi podle mě teďka nezískáme na těch, já nevím, kolik to stojí, 10 milionů, 100 milionů, ta poslední brána. To asi nevím, jestli na to našetříme, to asi ne, s tímhle tím tempem, ale nevadí. Tohle prodáme, jdem se podívat, kolik stojí magnet lepší. Protože chci lepší magnet. Tohle máme. Aha. Wow. No nic. Lidi, za chvilku jsem zpět. Tak jo, jsem zpět, dáme si znova pety. A doufám, že už to bude v pohodě, že už to půjde. Nemáme tady dva. Aha, my tady máme 3. Haha. Jo, ale to je za 5. Ty jo, proč to vůbec tam dávám, když je to takhle za málo? Chápete mě? Já ne. Tohle si dáme. A pak jsme tam měli to všechno za 2, za 5. Tak za těch 5 je nejlíp. Tak jo, jdem se podívat, jestli konečně nám to ukáže magnety, aby to fakt... tak prej mi to nejde. Ježiš, já fakt nevím, co s tím je. No nevadím.
Za 2 miliony, tak to nemám. Za 2,5, za 500, za 120 diamantovej, ten mám, tak zkusím za těch 500. Bohužel, nic s tím neudělám. Takže budeme jenom sbírat dál a třeba příště už to půjde. Nevím, jestli já tam něco mám špatně, nebo jestli Roblox to dělá na schvál, nevím. Jo, vypnu si trady. Jo, mluvila jsem, nevím, o čem jsem mluvila, nevadím. Jo, někdy prostě zapomínám, určitě se vám to taky stává, že já už nejsem ta nejmladší prostě. Za chvilku, ale teďka jak se vrátíme, tak už můžeme koupit lepší magnet. Takže koupíme lepší magnet, jo, a slepice vlastně chcem dělat. Slepice, tohle si dáme pryč, dáme si teda lepší magnet, musím koukat nahoru na cenu. To už je moc, tohle chci. Super, tak mě zajímá teďka, jak vypadá. Jak vypadá? Oh, zelený, emeraldový, hustý. A to je fajn, to je fajn. Tak si, jo, vlezem si sem ještě, nazbíráme penízky a vrátíme se ke slepicím. Ke slepicím a koupíme si dalšího peta. Máme za chvilku, teďka se vrátíme doleva, do toho nového. Ale mohli by tady už trochu změnit tuhle toho sněhuláka, protože už by to mohli změnit. Ale to se asi nestane, že? Nevadím. Uvidíme. Ha! Tohle prodáme. A slepice. No jo, takže za 20... Jo, já jsem si tuhle tu vzala jako... Jo, hustě. Upgrade, upgrade, upgrade. Rovnou, kolik to dáme? Tohle, upgrade, upgrade, upgrade. Už nemůžu. Tak jdeme dál. Sbíráme. Tak jo lidi, jdem si koupit Epic Egg za 1 000 000. To je takových prachů za blbý vejce. O, jezus, zlatýho medvídka jsme dostali, no tak toho si hned vezmeme, jdem se podívat, kolik dává. O, tyjo, hodně. Tak dáme tohle pryč. Vezmeme si tohle. A kolik nám to bude dávat teďka? Oh, cože, skoro o 100 víc? Tak to už je něco jinýho. A budeme si asi muset pořídit větší baťoch, typuji. Nebo jako ještě ho nepotřebuju, že jo? Ale za chvilku už asi budeme muset si pořídit lepší baťoch. Ta fialová prostě už jako vám není cool, no. Co si budeme povídat? No. Za 500. Jo, rovnou, i když... My teďka budeme dostávat... Já nevím teďka, kolik budeme dostávat. Já jsem na to nekoukala. Sakra, to je asi špatný, co? No a koukneme se, kolik teďka za to dostaneme. A když tak si koupíme dalšího peta za těch 1 000 000. Protože... Aha, 360. Tak to vezmeme ještě jedno kolečko a koupíme si dalšího peta za 1 000 000. Takže to bude ještě lepší a pak si pořídíme toho, ten nový baťoch. Zase neuvidím barvu, že jo, takže se necháme překvapit, jaká tam bude. Ale tak, nevadí, že jo. Aha, tady to tak trochu jako koukalo přes. Jo, já to beru i přes zeď, to je blbý. To je blbý. Tak jo, tady to vezmem, super. A jdem si pro nového peta. Ne, za 1 000 000 chci. A vezmem si rovnou slepice. Oňu, emeraldový. Jezus, to je taky krásné. Ten dává kolik? A dáme si pryč 20. 24, 18, 13, tak tohle ten má málo. To je škoda, že to není rozdělený. No, podle, chápete mě. Že to není rozdělený podle toho, kolik kdo má. Škoda. Vezmu si a tohle si taky vezmu. Jo, tak se rovnou kouknem. Sem chci? Nevím. Jo, chci. Za kolik si můžem pořídit? Za 200, aha, buď za 200, emeraldovej a pak za 1 000 000 diamantovej. To je ten 1 000 000, že bychom si vzali.
Já nevím, za kolik mám tenhle ten totiž. Haha, to je asi blbý, co? No, nevadí. Tohle bude taky rychlo. No, tak tohle už je jiný level za 400. Oh. Aha, já už to můžu zase prodat, jo? No, tak za těch milion to máme za chvilku. Tak si rovnou koupíme těch milion. Sem taky navštívíme tady tuhle tu krajinu. Teďka si připadám, jak kdybych byla v lese ztracená a sbírám peníze. Jo, reálný to není, já vím, ale připadám si jak ne Karkulka, Jiníček a Mařenka. Jdem si to pořídit za milion. 200 milion. Oh, Jezusi, jo. Teďka máme na zádech kozy. To budou takový jako svislý trojky. Vy mladší, neposlouchejte mě. Jo, tady stávám za 300, tak to pak půjdeme zase zpátky tam. Jo, a tady máme už 350? Oh, tak to jen tak asi nenazbírám. Jo, předtím to bylo takový lepší, že mám zase plný baťoch a asi jsem fakt bohatá. Teď už tomu tak není. Nevadí. Aspoň si našetříme na dalšího peta. Teďka jsou důležitý petové, aby jsme se dostali dál. No jo, tady toho je. Super. Asi větší už baťoch si ani nebudem pořizovat, protože si myslím, že tohle to je až velký. Takže tohle asi bohatě stačí. Sakra, tohle ten kluk chodí rychle. Tohle je až. Zase se vrátím hezky sem. No, já tady to nasbíráme. A zpátky půjdeme zase do toho lesa. Do černého lesa. Tady to vezmeme s kratkou. Jdem zase sem. O, za chvilku už to máme. OK, lidi, jdem to prodat. Pět mega, jdem si koupit pety. Jsem hrozná, vím, že to utratím za pety, ale chci pety a pak to přeje rychleji. Diamantový, ten ještě nemáme. Jdem dál. A teďka si dáme, kterýho? Emeraldový, A koupíme si ještě jednoho, aby jsme měli všech pět za milion. Je, ještě bych to mohla kliknout, že jo. Tak jo, posledního máme koho? Goldový, Tak si jedem hned vyměnit, takže tohle nechci, já vůbec nevím, který tam teďka vůbec máme, jo. Daný. Dva, tak tady dáme emeraldovej, diamantovej, goldovej a máme všechny pět. Každé vás chci vidět. Kde mám toho pátýho? Já nebo neumím číst, já vidím jenom čtyři. Kolik to počkat? Emeraldový, no, jo, už jich tam máme pět, že tam byly předtím čtyři. Nebo jsem byla slepá? Tak, jdem obět jednu stranu, to už dává 500, kolik dostává tohle? 600. No tak, to je něco jiného. Já si myslím, že jsme pokročili hodně daleko v tomhle díle. A příště se vrhneme na tohle. Sem chci. Jasný. Jo, a pořídíme si vlastně další lepší magnet. Doufám, že už to příště nebude blbnout. Takže si pořídíme další magnet a dobré asi vše pro dnešní díl. Takže se uvidíme příště a mějte se krásně a ahoj!